20. Máma říkala, že máme jít pomalu. Je tady 130 povolení. Podeď, hrbej. Jablíčka. Nebo Samý zdravý věci. Ajsky, ber je tam. Dnes to není moc vidět. Cesta na Saalfelden. Klapka, jedem. Takže my zdravíme všechny našeho opravdu ošklivého dne. Je prostě krásně až hnus. Kamarádka. Psa by v tom nevyhnal jeden. Tak dobrý, že bych se z toho zblil. Tak. Krásného dne. Takhle nějak to zhruba vypadá. Normálně bychom nevycházeli, ale... trošku obavy, pač ta poklička, my bydlíme samozřejmě pod pokličkou. Mě to trošku děsilo, že počasí nebude prostě podle našich cestách, nicméně. No, takže učíme se s vámi z první klapky. Nastupuj a jedeme táme dolů. Brýle nasadí. Trapně jsme se podcenili, takže si musíme pro sluneční výbavu. Někde tamhle to pustíme. Vážení přátelé, vítáme vás v dalším přenosu naší dobrodružné cesty do Rakouska. Jsme vysílení celodenním lyžování. My jsme se rozhodli, že si spravíme chuť ke konci dne malou dobrutkou. Hausgemachte Apfelstrudel mit Vanillesoße oder Sahne. Latte macchiato, kafe. Je tu ošklivák, jsme si museli sednout pod střechu. Když jsme momentálně, myslíme si, že to byl hranostaj. Já si to nemyslím. Já jo, protože to byl bídný. A měl to hnědej konce otázek. Bez soutěžní otázka pro našeho taťku, co to bylo. Jaký zvíře tady běhal ráno? To jsme viděli. Poklice. Nějaký šnit? Takže vážení přátelé, vítám vás opět na svahu. Opět máme počasí na Immer wieder. superový. A uvidíme, co nám přinese druhý den. Dneska jsme se rozhodli vydat se na túru přes Saalbach. Hinterglem. Do Hinterglemu, tam vzadu podíváte, budou to zabereky. Tam to bude. A na snoupak nám to bude rozjíždí. Nevím, kdo chce v 8 ráno jezdit ve snouparku. Nicméně vypadá to na opět nádherný den. Pusu máme namazanou Organic Orange. Je všechno v pořádku. Nemůže nás za tebou. Dáme na filmu pokličku. Pokličku jdu filmovat. Teď trochu nestíhám. Ano, ano.
Přetahuj to, Ani. Tak se nám ukáž. Klapka. No už je. Takže pokračujeme dál nahoru na... Tady se to jmenuje, jsme po kličce, ale takže to není vidět. Teď už jsme Jdeme přišli z do Bachu. inverze. Uvidíme. Máme skicírku modrou, no to půjde. Škoda, jsme neviděli žádný pád. Chceš pát? Ups. Ups. Já nemám co říct. Přijeli jsme teď do Údolí a stavujeme se na oběd. Bratr se dává. Ty píše Rind Brühe. Super, mit Tyron Mädel. A já jsem si dala, radši nebudem natáčet, pak to není úplně běžný. Ik vind het wel een mooi gebied. To jsme za nechtěli tam na záběr, nicméně. Jo. Ne, to bio. Je to z místní produkce. To prase bylo evidentně bio. Bude pád. Těšap? Tak jsi mohla ztratit, jsem tu, ne? Já jsem se ještě tam dole. Aha. Klapka. To bylo hodně svěžnější než ty teda. So, new gipses. No jo. Tak teď chceš... Takže jsme skončili. Takže jsme skončili. Jsme skončili. Pak jsme na cestě Zakončili jsme třídenní pobyt v Saalfeldenu, Interglemu a Leogangu. Leogangu. Už to je slovo. Zbalili jsme Unter Glamoten a frčíme domů. Máme 20 stupňů nad nulou, takže to bude prima komplet. Akorát auto si to nemyslí. Jo.